určitě změna klimatu je otázkou toho, jestli tu budeme, nebo jestli tu nebudeme. A pokud firma chce být na trhu a chce tu být dlouhodobě a chce, aby prosperovala, tak rozhodně otázku změn klimatu musí brát jako jedno z velmi podstatných rizik pro svoje podnikání. Takže to souvisí spolu absolutně maximálně. Řekla bych, že bez pochyby hraje roli to, že v 90. letech sem přišly zahraniční firmy, které v mnohých věcech a v mnohých trendech jsou mnohem dále než my. A určitým befelem do českého prostředí přinášejí do těch svých firm, které tady mají, ty trendy, které v zahraničí existují. To znamená firmy, které jsou britské, které jsou skandinávské. Tak vlastně to, jak pečují o životní prostředí, to, jak pečují o své zaměstnance, o prostředí, ve kterém působí, mají na obrovsky vysoké úrovni a přenesli to do České republiky. Máme to štěstí, že se můžeme učit od našich kolegů v severských státech a v UK, kde přece jenom ten klient hodnotově orientovanou stránku ochrany klimatu daleko více akcentuje. U nás v této chvíli měli bychom se snažit najít cestu a společnou řeč s klientem, tak abychom byli schopni mu toto řešení nabídnout. S tím, že nejen, že chrání klima, ale mimo jiné jsou i z dlouhodobého pohledu zisková, rentabilní a umožní jemu z dlouhodobého pohledu úspěšný biznis, řekněme, nebo jeho úspěšné podnikání. Dobře se nám to daří v segmentu komerčních budov. Jak jsem již říkala, tak máme za sebou několik úspěšných administrativních budov, které jsou certifikované certifikátem LEED, který ještě před nedávnou dobou, řekněme opravdu před pár lety, byl výjimečný na trhu a teď už se z toho stala kategorie must have. To znamená, že budova není vlastně prodejná na trhu, pokud certifikáty nemá. To, co se snažíme teď, je oslovit klienta, koncového zákazníka, například v segmentu realitního trhu, kdy nabízíme na jednom z našich projektů recyklaci šedých vod a ukazuje se, že zase to řešení nemusí nutně znamenat zátěž pro klienta ani finanční, ani potom v pozdějších fázích užívání budovy to nemusí pro něj být zátěž a přesto z mého pohledu drobné řešení může mít velký dopad i do budoucna, do našich ostatních rezidenčních projektů, že pokud se to nám v tomhle projektu naučíme se to komunikovat s klientem, naučíme klienta, jak v tom domě žít, jak to řešení užívat, tak ho můžeme replikovat do všech našich dalších řešení. Uhlíkovou stopu jsme vyčíslovali od roku 2011 a jak už jsem řekla v té prezentaci, vlastně jenom to, že jsme se snažili uspořit energie, spotřebu zemního plynu, elektřiny, vedlo k tomu, že jsme meziročně po dobu 3 let snižovali tu uhlíkovou stopu, takže to nám zaručilo to celkové snížení. Do budoucna další hledání těch příležitostí, kde ty úspory mohou být, to znamená nějaké detailnější propátrání ty situace, pozbírání ještě dalšího nějakého know-how, kde ty možnosti jsou a jak říkám, nějaké detailnější se zaměření na konkrétní výrobní jednotky, tak aby jsme věděli, kolik přesně která třeba ta výrobní linka spotřebovává a jaký tam jsou další příležitosti, jak docílit ještě dalšího snížení spotřeb, ať už elektřiny nebo zemního plynu. Já bych řekla, že samotné změření uhlíkové stopy není až tak administrativně náročný. Musím teda předeslat, že my máme certifikovanou ISO 14001, takže plno těch dat jsme sbírali už stejně i v minulých letech, takže jsme jenom ta pozbíraná data použili pro ten výpočet a administrativně bych řekla, že tu firmu nějakým způsobem významně nezatíží, takže bych se toho vůbec nebála.